Ahoj! Vítej u dalšího videa. A dneska si budeme otvírat hodně starý kartičky. Pokémonní kartičky. Ty tady taky. Takže my jsme se, jak možná víte, vrátili nedávno z Anglie. A já jsem se v Anglii zase začal zajímat o Pokémony. No a došlo mi, že vlastně, když mi bylo 12, tak jsem Pokémony sbíral. Takže jsem tady našel tuhle s tou pecku. A je. Odhadem je tam třeba 2000 kartiček. Fakt. Jo. Jsou tady kartičky, řekl bych tak 12 až 10 let staré. Jsou tam nějak daný, my jsme to teda ještě úplně neotvírali, protože jsme si to prostě chtěli nechat s váma. No, protože vlastně jsme se v Asku jsme se vás ptali, a vy jste hodně ptali, psali to. Vy jste hodně psali síkorku. Jo. Takže proto teď vydáme to za video. Prostě takový naše znamení. Takže kdo neviděl Ask, podívej se na Ask. Jo. Ale až potom se dokáš tohle. A pak i třeba na další videa. Na všechny se koukni. Díky, Jardo. Pokračujeme. Asi se můžeme jít rovnou pustit do toho. Pojďme si rovnou odevřít naše Ferrari. Máme tady bombovou tu. Můžete vidět, že jsem si i tady jako, že jsem se jakoby vylepšoval prostě ty Pokémony. Jasný, no. Což je dobrý. Chujec, to tady jako má tady hustý zelený oko prostě. No, jasný. Má prostě z nějakého fajtu. Monokl. Akorát, že v oku. A tady ten je celý takový, ten je prostě špinavej. No, blbáta. Plný špindíra. A tak. A tady samozřejmě jakoby taky vylepšenej, a kdyby mi to někdo chtěl ukrást, tak nemůže, protože jsem se to podepsal. Jo. Takže pak já... Na no ale... Tady samozřejmě, až na tu plíseň, co tady je, tak tady máme ještě další dost dobrý barvy. Vypadá... Co to je jako? To je Pikachu a to jsou taky nějaký. To je asi nějak lítal, ne? To je takový speciální, no. Začneme... Začneme tady tím nejmenším. Dobře. Au, a já už asi vím, co je tohle za balíček, to si dělám vždycky. Myslíš cute balíček? Jo, takzvaně cute balíček. Vždycky, když mám Pokémony, tak si vezmu ty cute a dám si jako, že to je cute sekce prostě. A pak je takhle mám. Super. Polivek, a ten je hodně cute. A Torčik. No, to je taky ten mega taky cute. Hodně cute. A Mňau, ten je hodně cute. Prostě 12letý Kuba věděl, co je dobrý. Tohle je hustý, jo. No, má tady to znamínko, to znamená, že to je starý. To jsou všechny snad, ne? No, ale tohle je ještě víc. Ten je jako extra starý. A jako? No, tady ty. Jo, vezmu to postupně a pak vezmu ty největší. Už tady vidíte mé hrozný nechty. Prosím vás, to jsem se snažila jenom jako lakovat, ale nějak to nevyšlo. No, tak, ale počkej, no tak pojď. Už vidím holo. O, reverse holo. Reverse holo, energie, to je to dobré. Ne, už to nevíš to vedle, už to už prodáme. To se blbá energie. No, to je hustá. Má tu Eevee, no. Má tu Eevee tam. To je hustý, jo. No, nevím. No, tak to je ten nejbalíček. To je asi, že jsem tady ten balíček naschvál. Oh. Proč tak zveš? Hej, tam se další! Oh! Hej, ale to je dobrý začátek. To jo, no. Hodně dobrý začátek. To jsou hezký. Oh! To je fakt hezký. To je nejhustější. Nejsou pleskový, nejsou takové dohromady. Jdeme tady na poslední, tady ten vedlejší a pak dáme už ten hlavní. Tak jo. Těžko říct, jaká je tohle sekce. Oh, ale tyhle jsou hodně dobrý. Máš řezení podle toho. Líbí se mi, že to mám takhle hezky. Jako prostě oči. Koukám, že těch očí mám hodně. A to je to... Oh, oh, tenhle! To je hustý. Hustý. Oh! Oh! To je lepší. No ale tak tyhle asi dva. Wow! Ty vole, malej Kuba uměl sbírat. Malej Kuba uměl sbírat Pokémony. Takže kdyby... Ale to vypadá fake. Kdyby někdo... Jo, jo. Lol, tak to je nejvíc fake ever. No tak to ne. Máme tuhle. Flareon? No, taky fake. No píč. Ho. Hej, holo. Dobrá holo. Tady pozor po toho písma, jestli je fake nebo ne. Jo. Hej, takže ho. Oh yeah. Myslím, že už teď jsme do spusu. Piču. Ten je dobrý. Ten vždycky pobaví. Holo Pikachu. Hej, ten je podle mě mega dobrý. Ten je třeba za 8000 prostě. On není moc vědět, že je holo, ale je holo, musíte nám věřit.
tak ten si dám úplně jako to. Úplně pryč, úplně, jako, ten je úplně mimo. Hlavně, ať se mu nic nestane. Tenhle je hustý. To je ono. A ten je holo. Jo. Možná jak je to starý, tak už tohle není tak moc vidět, nebo, ale tady ten je holo. A tady ten se ním taky, teda pro změnu. A ten je nějaký hustý, ale. Ten se mi líbí. Tak to dáváme do sekce dobrý karty. A konec. Dobrý ty jo. Jako minimálně máme fakt hodně očí. To jako, máme. Kuba se nestane, jako vůbec, to možná byla nějaká ta edice, jakože Ice. Jo. Hej, hustý, a všechno jsme nějak sradit tady, že jo, nemůže to mít jako ošklivý. Jako malý Kuba se s tím to sral, aby to bylo hezky zrazení a teď přijde velký blbec a který mu to vyhází. Tam Pikachu je mega hustý. Toho úplně bych na něj vůbec nešel už radši. No a tak máme tady posledního borce. Velký balík. No. A už teď se mi tam něco jako dělá stříbrnýho. Vidíš to tam? No ale musím, a musíš počkat, musíš tam dostat. Už teď jsme toho vytáhli jak blázen. Hmm? Jako lidi, jestli hledáte nový pokojní karčí, tak koukejte na Aukro, protože tam asi přibude pár kousků. Pár aukcí. Možná tam budu teďka blbnout trošku. Hodně karet, takže je rozdělíme nějak takhle na půlku třeba. Tak ty uděláš tady tu půlku a já udělám tu druhou půlku? Tak jo. No, takže jsem na... Oh, ne, toho dosi nejde. Umbreon! A ten? Já jsem se chtěl vyprávět o týhle. To je holo? No je. Není ne. Je. Vidíš to tady? Reverse holo. No tak reverse holo, prostě svítí. Já tady tu super pamatuju. To je možná můj první úplně Pokémon jako ever. Jo, a to je cute? Jo. Proč není sekce cute? No tak to tam nedám. Kde je sekce cute? Hej, ale ten je dobrý. Ten je vedle určitě. Tady tam taky dobrý, oh! Okej. Okay. Taky holo? Se svítí. No. A ty taky. No, to je lepší, Ty král, a ty jsou mega hustý, to mi neříkej, že tyhle nestojí aspoň třeba milion. No měli by. Hej, a to je ten Fratchet, pamatuješ, že jsme otvírali? Jo. To je ten německý. Granbu. Ty jsou mus... Aj, to je... Ten je mega hezký. A po něm ještě byla nějaká... Hej, ty jsou stej. A ještě tenhle. Aha, to bylo taky nějak třpití. Já to mám možná tak, že vždycky mám jakoby ty barvičky ty obyčejný a pak na konci těch barvičky mám vždycky ty dobrý. Je to možný, jo. Ty by malý Kuba to uměl jako zamíchat prostě. No koukej se, kolik tady toho ještě je. Ty krávo, to je hustá tady to. Jo, no. Oh, tak to mi neříkej, to je mega dobrá. Jo. To je za milion. Staraptor. FB. Asi na Facebooku je. Kuby, ty mi to hodně šmatáš. No to pro mě jsem načalý. Ten už je holo nebo ne? Jo, je. No, je holo. Je. Ale to nejde fakt moc vidět, není to moc vidět, starý, ale je to vždycky fakt jenom ve světle. Ale hustý, level 30. Hustý, a tady ten je také holo. A ten je... To asi neprodáš. Tady ta kvalita zůstala zachována. To si taky bude pamatuju. To byl taky jeden z mých prvních Pokémonů. Juuu. Opřed vzpomínky. No jasně, ne. Kde Jak, je úplně, jak mají úplně ty, to měli i tam ty hustý, že jo, víš to, jak tam ten, no, tady ten. Jak mají jakoby holo i ten okraj, to je mega hustý. To asi, Cresselia, to je taky holo. Wow. Máš to, ten je tak dobrý. Jo, Kingdra. Ty krávo, to jsou fakt hustý, jsou úplně hezký, jsou mnohem lepší než ty moderní mi přijde. Jo, no, jsou takový to starý. Jo. A ty jsou vždycky lepší. Fakt. To ani nevím, co to je jako za typ. Jako kámen? Působí tak. Jo, to bude asi kamení. Prostě typ kámen. Další tady ten blázen. A má ten svůj chlup. Tak to dej pryč. Dobrý. Dobře to dopadlo. Wow. WTF. Ten vypadá jako úplně z tý první. Takhle přesně vypadaly. Je teda dost jako zničené, ale. Další. To už jsme měli. Megarium. To už tam je jednou. Fakt? Jo. Ty vole, já úplně žasnu nad tím. Tak koukej, kolik už jich je dobrej. Fakt hodně. Aukro nepochopí, co tam dám za bomby. No to nepochopí, jako to je nějaký černý trh tohle. Chimchar! Co je tohle? Nějaký hustý ohnivej. Hej, to je taky dobře. Ale je zmuchanej tady. Dobrej. Ale už se mi to tady... Další tenhle? Let's go! Ty rušpány, jedem na Tahiti normálně. Tahiti? No. Proč? No nevím, protože mám fakt dobrý Pokémon. O, další, ten dobrý, i s trenérem.
Ajajaj. Wow. Tak to je zabijácký kombo. To je Kubo před 10 lety, děkujem. Jo, děkujeme moc. Děkujem. Ty si koukáš. A trenér, a to už právě, že to tady asi ukončíme trenérama. Trenér a trenér. Hustý. Tady ty musí být hodně prostě. To jo, no. Teď třeba v ruce držím 10 000 prostě. Myslíš? Ne. Ale třeba 5 kilčo. Takhle žijou boháči. Jo, prostě jako jo. What up? It's awesome. Wow. No tak jo. Tak děkujeme, že jsi koukal. A měj se hezky. My budem. No a vidíme se příště. Čau. Ahoj. Dej to like. Prosím.